BB challenge. Vlastně máme 2 challenge, ale máme je namíchaný. Nespojíme jakoby do jednoho videa. To je jako nějakých youtuberů, ale neměli. Nenašli jsme blbečka. To museli vzít tohleto. Polomáčenky. Každý si vezme tu polovinu balení. Asi No ne. prostě kdo to sní rychlej, No. ten kdo to sní pomalej, tak bude mít trest. Teraz tady bude. To se dozvídáš na konci videa. Jasně? A další challenge bude co? To bude skořice challenge. My jsme napsali jen skořice, ale máme tady skořici, jak vidíte. A ještě kajenský pepř. A menší lžíci, když tohle jsme nenašli. A jinak to natáčíme, no. A musíme do toho dát. Mikrofon. Každý si vezme polovinu toho sáčku a dá si to do toho a musí to sníst. Bude to muset. Takže nejdřív bude ta BB challenge. Tady je polovinu. Nechcete? 3, 2, 1, teď. Jo. Tady ty máš. Mě to zaseklo v prku. Musím tam mít spolku, aby se to nevyhrál. Já to na 2 jdu uběla. Mám to volat. A jelikož já jsem to povolil, tam nebudu vám to velmi ukazovat, jak to mi nechutná. Takže, jako by vyhrál tady. Teďka tady Vidíte, máme. na co to natáčíme? Bych A rád. teďka tohleto. Kuřice challenge. Začínáš jakoby první, co si dáš. A když tak tady je, já se to čte, tajemství pepř. Pojď. Bude ti to chutnat?
Když tak tady nemáme pití, jo, že běž na záchod se spláchnout. Já asi ale já vyzkoušela si kajenský pepř. Ne, ono bude mít růže. A ty to jdi. A teď? Ruby? To teď máš svůj polovinu. Já nejdřív tohleto. Namíchám. Jinak se ti tady pobliju. Omlouvám se, ale já jdu radši pryč, že tady Robin je hrozný prase. A budu za kamerou. Ty vole. Zalez. Zalez. Ty hovado. Nechutný. Moc asi to nevypadlo. Čau. Po 5 minutách a ještě bude. O 10 minut později. Pane náš kamoš nevím. No beri už, tak pojď do kamery. Nechci být. Nechci hovado. Já jsem viděl, pak nevím. Nemám. Nemám. Ruby se vyšklebil. Ale nebude jich šklebit, až ty to dostaneš do dušky. Můžu si dát to druhý? Ne. Nemám. Nech mi tam něco. Teď mi to dej. Ty vole, jak prostě, i tu skořici. Ale oni to jako hezky. No, Kde jsme hodně tomu já nevím, já jsem ji někam zahodil. tady už mám. Ty. Hey, stop! Uncover! Omlouvám se, ale nic asi nemůžu. Počkej, já jdu radši otevřít všude dveře. A bochne. Všechno. Zdávám se. Pálí! O pár minut to uvidíme a se uvidíme. A toto video asi bude konec, že tady náš kámoš je to trošku na saračku, já jsem to znal, protože jsem Máme tady frabavu. na kanále. Lidi, a víte, co je dobrý? Já jsem Ruby dělá pres. Počkejte, a jestli vám nekecali, teď vám to ukážu. Vidíte, skořice tam byla. Vidíte, je tam skořice. A prázdný kutlík. Nechtějte mi libasně.
A tady máme pana kyblíka. Do kterého jsme to všechno Ty vole, fuj. to tam namíchal. Jenom můj kyblík. Teď. Jdem na další. A takže jaký to asi bude? No prostě my To za uděláme chvilku vám tři ukážeme. a jdeme ven. Jsme na čestě ven a teď akorát se oblíkneme a už jsme venku. A už jsme oblečení. A už je se ven. A jde? Dobrý, tak? Já si nebudu brát na sebe budní společnost. Tak my teda už jdeme. Teďka se přesouváme do altánu a tam něco uvidíte. Vedle toho je taková krásná vodička. A trest je sundat si boty s ponožkama, bez ponožek. A dát nohy, holí nohy, v obě, na 10 sekund to do řeky. Jméno řeky vám neřekneme, protože vy byste nás šli hledat a takový. A podívejte se. To je ta řeka naše. To je ta naše řeka. Krásná říčka. Menší. A než, tak to stopni a já se zatím dojdu na potřebu. Dojde si na záchod, pak se na boty, ponožky a je to. Tak, Ruby už je na to, si dá si boty, ponožky a jde. Hele, tady je takový krásný místečko, tak tady si sedne na klacek a dá si nohy do toho. A za chvilku mi začíná být zima. Bude to na 5 nebo na 2? Kamenušky snad. Ne, na 10 to dáme. Protože jsi s tím souhlasil s tím, že jo? 10 vteřin a je to. Bacha, našel jsem milionářský bukeravský vole. Hele, našel rukavice. Tak ale dělej, už si podořehnátej. Sedni si na to a dej si nohy do toho prostě. 3, 2, 1, teď. Celý. Dělej celý. Mám je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dělej, chvíle. Tak, Ruby je venku. Už ty ponožky. Co? Je studená? Ne, vůbec. Ale jsem mi tam udělal, ale to nevadí. No je pozdě. Prej to je tak teplý, až se mu tam udělal skoro let. Počkáme na něj tady nahoře. A počkejte, rozloučíme se tady dole. A nazdar lidi! Nazdar! A u dalšího videa čau! Čau.